Já mám nový účet, jsem si založil, protože tam ten se mi nějak nelíbil. Tak tu máme opening 2 zlatých dárků. Jdeme na to, co padne z 13, pojď něco dobrý, pojď nějaký dobrý, pojď něco. Mega něco dobrýho. Se to načítá, už se to načítá. Jste měli toho zvuku, já jsem v... To bude ten, ten Colt, no. Jsem v autě, jedem, a tohle je kdo? Nějaký skin na něj, ne? No, to je Dark... OK, to se mi strašně líbí. OK, tak jo, další, pojď, takže tam vždycky bude posledka skin. Tak tady už vidíme, co tam má být. Legendary! Takže tam bude nějaká postavička, bych hádal. Tak, pojď, že se to trochu laguje. To je ten, jo, stůj. Jeden epický brawler a tady máme 15, poslední dáreček. Otevíráme to a co tam je jsou tam gemy. Tak tohle byla taková menší rychlovka. Jo, a můžete se těšit na další video s tímahle 2 postavičkama. Se Stewem a s Koutem, ale počkejte, tady takhle. S tímhle Koutem. Mega hezký třeba, ale Kout má strašně moc skinů. A tímhletím Koutem se vám loučím. Dávej like, odběr a uvidíme se u dalšího videa s Koutem a Stewem.